Ahoj, já jsem se a vítám vás z mého dalšího videa. Dneska je to po dlouhé době konečně normální Ninjago recenze. Je to tak a dnes tu máme trošičku starší set. Je to z řady Legacy, což už je docela dlouhá doba. A ještě předtím, než se na vrheme, tak bych vás chtěl moc poprosit o like a nejvíce mě podpoříte odběrem, no anebo se můžete podívat dolů do popisku, a kde máte link na můj Instagram. Díky moc. Teď už jdeme na set, který je set s číslem 7x7 7753 Útok ohnivého draka. Tento set obsahuje 563 kostek, čtyři figurky a jeho katalogová cena je 1300 korun. Začneme figurkami a začneme asi tou nejhorší, no možná je tady ještě uh, jedna horší, ale tohle je Legacy 1 k uh, mám k tomu něco říkat, asi k tomu není nic potřeba říkat, co? Tento ten trend už vymizel, což je dobře, protože Legacy 1 je prostě figurka, to je, ta, to je doslova ta nejběžnější Lego figurka vůbec. On je v tolika setech, že to ani, vám, vám snad ani nestačí prsty v, na rukách, včetně na nohou. Ale prostě tahle figurka by ani nebyla tak špatná. Už jsem to několikrát říkal, ale ta kvantita té figurky tak nějak snižuje i tu její kvalitu. Další je Zane, je to Legacy 1 Zane a ta figurka se mi docela líbí. Nejsem si jistý, jestli právě preferuji s tím Movie obličejem nebo právě s tímhle uh, klasickým robotickým obličejem od Nejsem si jistý, akorát, že té LEGO Movie hlavy, te, to, jsme mě, to bylo něco jako s tím Legacy 1KM. Ta byla prostě všude. Tahle ta figurka je v pohodě. Fak jako není úplně nějaká speciální, ale ale je rozhodně lepší. Jak legacy, jednak i fakt. Jinak ninjové tady mají svoje zlaté zbraně, protože je to uh, uh, z pilotní sezony, vlastně tenhle ten set, takže mají tady své zlaté zbraně. Teď tady máme jediného záporáka, vlastně, a to je Weepleš. Je to Legacy Weepleš a tenhle ten není úplně povedený, to asi všichni víme, protože odstranili tu jeho charakteristiku vlastně úplně. Jo nikdo mi nepoznal, že je to vypleš, protože jenom možná díky tady téhlete, tomu klobouku, ale jinak moc ne, prostě je to, je ten fakt, není to dobré. Úplně mu sebrali všechno díky té hlavě, protože prostě zase použijí ty legacy věci a ta, ta hlava sama o sobě asi je pěkná, ale prostě není to vypleš. A to je na tom to nejhorší. No a zlatý hřeb tohoto večera, doslova toho vlastně, tak je tahle ta zlatá figurka Ní. Nee. Je to samozřejmě k výročí, k, des, k desátému výročí žáno. A tady je to vlastně poprvé, co jsme mohli vidět tento typ vlasů. Je vlastně Nia tu čelenku, což je zajímavé. A tohle by měla být nejspíše uh, ta její Seabound varianta, neboli sezona 15 varianta, ale úplně mi to tam nesedí. Jo, nevypadá to tak vůbec. Zase je to problém i u, i u toho Loida, že ona používá tady tohoto. DX nebo ZX, nejsem si teďka úplně jistý, brnění, které prostě, které tam nemá co dělat. A stejně tak u Lloyda, který měl vlastně ten ze sezóny 14, tak tam, to, tam měl taky toto brnění, což je takové zvláštní. Tak to vypadá teda bez jejich, při, jejich příslušenství a vlastně tak, takhle to v pohodě, jako nevidím tam moc ten Seabound, jako skoro vůbec vlastně, ale... Neříkám nic, je to pěkná figurka Nevím jestli je nejlepší z těch zlatých Což, si, jak si jak vzpomínám na ty zlaté, tak asi ne To asi ne, ale rozhodně není jedna z těch nejhorších Takže tato figurka, super, jo A jsem rád, že mám prostě další tu zlatou figurku do sbírky Jdeme na stavbu, ale tuhle A to jsem vás vyprankoval, co? Teďka budeme totiž probírat tuhle tu stavbu, jo Která se ani nezaostří, jak je prostě malá No, vidíte, je to prostě jenom tady tenhle ten stojan, každý ninja má tady tyhle ty dva cvočky, které jsou podle té barvy a potom tady ten krásný natištěný dílek. Tak jo, tohle to můžeme zahodit, ale tady máme teda hlavní hvězdu vlastně a je to tenhle ten drak. A já musím hned začátku říct, tohle je regulérně ten nejlepší ninja drak. Jo, to fakt jako vůbec se o tom nebudeme bavit, tohle je nejlepší ninja drak a řeknu vám hned proč. Jak si můžete všimnout, tak tenhle ten drak, Nemá šest končetin, má jenom čtyři. A vy si říkáte, je... jak to však šik, každý drak přece má jenom čtyři. Ne, doposud snad každý Ninjago drak měl vždycky šest končetin. A draci správně, a pokud fakt jako vezmeme v potaz nějakou správnou anatomii draka, tak draci mají mít přesně takhle... Takhle, že vlastně přední končetiny jsou jejich křídla a tady u toho draka to je. Vždycky u Ninjago draku to bylo, že měli čtyři, čtyři, že měli zadní nohy, přední nohy a pak měli křídla, ale to je blbost. Tak, takhle jako draci nevypadají Já vím, že není nějaký jako přesný ten uh, kodex, jak mají vypadat draci, ale tohle je, uh, tohle je správné prostě. Tohle je takhle to většinou, že draci prostě mají vypadat takhle což je super, že konečně to tak vypadá. To podpořuje i to, že tu nemáme žádnou debilní mini stavbu, když nepočítáte ten stojan, je to prostě jenom ten drak. Jdeme se na něj teda vrnout. E, než se podíváme na křídla, křídla vypadají takto, můžete je sklopit, můžete je prostě takhle. Jo, obě dvě si můžete prostě takhle úplně dát k sobě, ať šetříte místo, což je krásné, to se mi fakt jako líbí. A když chcete lítat, tak je prostě jednoduše rozložíte a drak může lítat. Uh, je to takové, to, že prostě má jenom ty čtyři končetiny doopravdy, tak není úplně stabilní. Jo, není to stabilní ten drak moc, takže on tak trošku jako bude padat, jo, furt. Což je takové, to je tak jako jedna nevýhoda, no. Ale, když se přesuneme teda na hlavu, tak hlava je tady tento krásný dílek který prostě, jo, vypadá luxusně. Tady máte dva cvočky, do kterých si tam můžete něco dát, cokoliv a nemáte tam žádnou debilní funkci, prostě jenom to vypadá takhle krásně. Tady máte další, takový uh, krční dílek vlastně, no a zde už máte syratko pro Kaje a tady potom máte nějaký ten dílek, který není tištěný, to jsem jenom já takový mistr v nalepování nálepek, proto jste si to mysleli a Tohle vlastně můžete úplně jednoduše dát pryč a potom ten drag může být prostě krásný bez toho sedadla. Což je další úplně krásná věc. Pokud se přesuneme na hřbet, což bude docela obtížné, protože ten drag je fakt velký, tak uh, takhle vypadá ten hřbet, jo. Tady si můžete všimnout, že takhle tady nic není a prostě to vypadá fakt hezky. Když se přesuneme rovnou tady i na ten ocas, tak ocas je takový jako úplně generický ocas, prostě vždycky máte milion tady těch malých sekcí, které se prostě můžou pohybovat a jo. A potom na konci samozřejmě máte tady tuto nějakou velkou sekci a v tomto případě jsou tady tyhle ty dvě, dva velké dílky těch čepelí. No a když se teda přesuneme na jeho, můžete si všimnout, že ty křídla se pohybují takhle, jo, takže můžete, můžete, můžete s nima fakt jako máchat docela dobře. Když se přesuneme teda na ty nohy, tak má takové masivní, úplně mohutné ty dvě zadní nohy, které můžete samozřejmě pohybovat takhle. A tady má drápy. A jiná taková nepěkná věc, co se mi nelíbí, tak jsou tady tyhle, ty, tady tyhle dvě místa. Tady prostě nic není a vypadá to, že tam něco mělo být. Jenže tam nic není. A ono to nevypadá úplně pěkně. Ale co vypadá pěkně, tak je teprve jeho tělo to musím normálně zvednout kameru na toto, protože on je, podívejte se na něho, jaký on je masivní, to je úplně šílené jo, on je prostě úplně a tohleto tělo se mi líbí se úplně nejvíc, protože tady jde vidět, že to je, že to je fakt jako že tady máte ten uh, hrudník vlastně tady máte nějaké uh, dá se říct břišáky a tady tuto obrovskou hruď s valnatou, což je fakt úplně krásné, a když se pojáte, že jaké má rozpětí křídel, no Mnohem větší, jak ten záběr můj, jo. Ale už se ho takhle posunu úplně dozadu. Jo, takhle, takhle, teda, jo, takhle, A takhle celý třeba ten drak úplně v pořádku. A je to díky těm silným nohám, samozřejmě, díky těm mohutným nohám. A když ho prostě postavíte na ty přední, tak je to takové nemotorné, dost, jo. Ale co se týče draka, tak je to vlastně úplně všecko Jo, tohle. Celá stavba. Teď tady máme samozřejmě krabici a u téhle se mi asi úplně nejvíc líbí to prostředí, ve kterém je to namalované. Uh, vidíte tam ten klášter vlastně vzadu, právě tam, kde i s těma stájema pro ty draky vlastně dá se říct a celý tady ten, ten fialový podton je krásný. Fakt se mi to líbí a ta krabice je fakt pěkná, jo, fakt strašně pěkná. Moc se mi to líbí. A z druhé strany vlastně můžete vidět také ty typické legacy věci, jako, je, jako jsou ty screenshoty vlastně, v, kdy to bylo, v jakých momentech se objevil ten konkrétní set. A vlastně můžete si všimnout tyhle ty dvě funkce, které tento set má. Což je, že můžete vyndat to sedadlo a sklopit jeho křídla. Další zbytečné funkce prostě nepotřebujete. Ah, starý dobrý plánek. Jojo, vypadaly krásně v té době. A tenhle ten je ještě krásnější, protože tady má tu kresbu, že? A i to pozadí je jako ještě fialovější než ta kravice vlastně, což je zajímavé. A samozřejmě můžete si tady podívat. Není tady ten novodobý trend té čáry toho progresu, že? Což je jediná škoda, která prostě byla na těch starých. A tady máme, tady to máme konečně. No a vlastně chybí mi jenom ten robot Zeynův, což je vlastně jediný oblek z Legacy 3. Chybí mi už jenom dvě, No, někdy je musím sehnat, protože ty sety se mi úplně kupovat nechcou. Tak jo, tohle teda byl tento set a co na něho říkám? Já si myslím, že toto je úplně fenomenální set, fakt je to krásné úplně. Ta stavba je u tohohle 100% lepší jak ty figurky. Ty figurky až na tu niu jsou vážně trapné. Jo, vůbec se mi nelíbí, nebo ne, že vůbec, ale nic mi nedávají a jsou takové už hodně ohrané a vůbec mě nebaví. Ale za to, co mě baví, je ta stavba. Ten drak je ten nejlepší drak, co v Ninjaku kdy byl a to prostě je fakt, to jako, pardon, ale to je to tak, je prostě. Vypadá prostě hrozivě, vypadá tak, jak by drak měl vypadat a to je to, to je to, protože ten set skvělý. A plus tady nejsou žádné zbytečné dementní funkce, jako že na jednu z hrudí mu vystřelí pět raket, nebo že z hlavy se mu stane raketa, nic tu není, je to prostě živý drak, fakt to působí jako stvoření, hrozivé stvoření, jo, a to je to nejlepší na tom. Takže proto je ten set úplně skvělý a pokud ho ještě nemáte, tak rychle si ho běžte vzít, protože jo, fakt musíte ho mít, Tohle je to prostě nejlepší Ninja God drag. Není ten set ani drahý. Fakt není. A proto bych vám ho doporučil na 9 z 10. Jeden bod jsem prostě musel ubrat za ty figurky, ale ta stavba to všechno prostě vynahradila. Ta... Jo, skvěle. Máte tu plus ještě tu Niu, takže prostě další vaše dozbírky, že? A tenhle ten set je jednoduše krásný, skvělý. Doporučuji ho velice moc. Tak jo, tohle bylo všechno pro tohle video. Nezapomeňte hodit like a odběr, tím mě potřebujete nejvíce. Napište nějaký hezký komentář, jako například, jestli se vám líbila tato recenze, nebo co chcete vidět příště. To je všechno pro toto video, já se nás budu do dalšího videa. Tak na skládanou.